Tohle je Hrad Houska, nejstrašidelnější místo v České republice, na kterém se podle historiků nachází brána do jiné dimenze. A nás nenapadlo nic jiného, než se do tohohle místa vypravit a ubytovat. Tak se dívej až do konce. Tak jo lidi, právě se nacházíme před tohle velkou hradní bránou a už takhle zvenku to vypadá fakt děsivě. Tak co kluci, jak jste na to? Jo, no, už jsme připravení, vyndali jsme pořádnou výbavičku, takže můžu zavřít kufr a Humi, ty můžeš ukázat, co ten tvůj přístroj umí. Jo, počkej, tady to trošku nastavím, jdeme na to teď. To si děláš legraci. No Humi, vypni to, myslím si, že bychom mohli jít k bráně a jít začukat, jestli nám někdo už konečně otevře a ubytuje nás. Jdeme tam. Tak co, už tady klepeme asi 10 minut a nikdo nám neotevírá, asi budu muset zavolat panu Kastelánovi. No to asi budeme muset a není tady ani žádný zvonek, takže nemáme jak zazvonit. A já doufám, že nám to na pan Kastelán vezme, protože tady není moc dobrý signál. No uvidíme. No dobrý večer pane Kastelán, tak už jsme před hradem. No já tam nejsem teď na hradě. A co máme dělat? Já přijdu až věci ráno, tak se běžte opětovat sami. Běžte do druhého patra a pokoje číslo 13, jo? Na slepo. Jo dobrá, no a to... Co? Cože? To vytipnu, co máme dělat teda? To nevím. Otevřem ty dveře. No to... Co? Tohle bylo fakt divný, já radši zapnu svůj přístroj na duchy, protože tady se určitě nějaký budou nacházet. No to jo, protože ty dveře se úplně sami otevřely. Tak jdem dovnitř. Lidi, upřímně se bojím, že dneska večer tady zažijeme něco děsivého, protože už jenom tyhle dveře jsou fakt záhadný. A ještě když Kastelán říká, že se vrátí až večer ráno, to je většinou doba, ty, který ožívají veškerý strašidla. No, v téhle době my už musíme dávno spát v posteli a teď bychom měli najít náš pokoj. Tak pojďme do druhého patra a 13. dveře. Lidi, mám totální strach, ale naštěstí mám tady tohle ten přístroj, s kterým uslyším duchy a zatím tady žádnýho neslyším, takže si myslím, že se můžeme vydat dál. Chtěl bych co nejdřív najít náš pokoj. No, tak pojď! Co? Sledujte, tady je nějaký nádvoří! To je fakt obří, ale kudy se máme vydat? Vidíš, aby to tam mohli? Jo, tak se jo, asi jo. Co? No tudy se asi do druhého patra nedostaneme, podívejte se tam, to je totálně nechutný. Fuj. No vypadá to jak nějaký peklo. Jo, to souhlasím. No tam rozhodně nejde, měli bychom se vydat třeba do tamhle těch dveří. Jo, super nápad, Víťo, tak jdeme. No, vypadá to tady. Co to bylo? Slyšeli jste to? To bylo nějaký piano nebo co? Kdo by tě dělal na piano, sakra? Jo, to je fakt děsivý a jde to od zora. Humi, musíš, máš jedinej tu zbraň! Tamti! Dobrý, ale už to neslyším. No, už to přestalo, Humi, nemusíš se bát. Tak? No, a kam co? Tady? Kde to zase jsme? No to je teda dobrý, pan Kastelán se zapomněl zmínit, že tady je milion dveří, ale nevíme kam vůbec jít. No to taky, Humi, nevím. Tam se svítí. Tak to tam jdem obrchnout, co to už to bude ten pokoj. No tak pojď, Humi, tak. No. Co? My jsme cože? Tamhle dole jsme byli. Jo, to je pravda. Je to tady fakt obří. Jo, to teda jo. Doufám, že tam už bude číslo našeho pokoje. Já už se tady vůbec procházet nechci. Jo, a já si chci lehnout. Lidi, tahle místnost je totálně děsivá. Můj kousmetr tady bliká úplně nejvíc, jak kdyby tady byla nějaká party duchů. Musel bych jí tady být fakt miliony. No lidi, a ještě jsem vám chtěl zmínit, ať nezapomenete, že 31. října přesně na Halloween budeme tady na YouTube dělat livestream, na kterým budeme podepisovat tenhle ten z Bruce novej stylový merch. Tak si dole zaklikněte odběr a rovnou zvonečem, ať vám přijde upozornění a my bychom měli pokračovat dál, protože v téhle místnosti fakt bej nechci. No já taky ne. No já tady musím. To si děláte legraci, tam prochází duch! Co, co? Kam myslíte, že šel? Já nevím, ale měli bychom se musí podívat za ním. Třeba nám chce poradit, kde máme náš pokoj. Možná to hodnej duch. Já jsem ho chtěl sejmout. Umí hlavně opatrně. Dobrý, vypadá to, že vzduch je čistý. Tak. To si děláte legraci! Na tomhle hradě fakt straší! Co? On se propadl! Co? To si děláte srandu, ale asi to tam budeme muset jít prozkoumat, protože jinudy stejně jít nemůžeme. Třeba tam bude i něco zajímavého, ale zatím to je jen děsivý. No, to je pravda. Myslíš si, že je možný, že se propadlo o patro pod námi? Nevím, možná se propadl třeba i pod sklem někam do pekla.
Cože, sledujte všichni tamhle ještě další patro, jak je to možný, tenhle hrad má dohromady dvě patra, takže to znamená, že celou dobu jsme byli v prvním patře, proto jsme ten pokoj nenašli, musíme nahoru, no tak jdeme rychle, no ale místnosti už nebudou ani minutu. Já taky ne, tady se objevuju, Tak jo, chvátejte, co? Vy fakt běžíte, tak já běžím za váma. Lidi, čekal jsem, že to tady bude působit strašidelně, ale že tady bude takhle strašit, to jsem vážně nečekal, takže jestli se vám tohle video líbí, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 tisíc, tak běžte a klikejte. Wow, sledujte ten obří stůl a tolik živí, tady živá asi hodně lidí, tak snad zbýtný jsou teď duchové, no ale škoda, že tady nechali jako hostinu, umím, pro mě by si docela dal. Slyšeli jste to? Slyším tady zase to piano, ale mám pocit, že to je čím dál tím blíž. No, vypadá to tak. Cože? Tohle je tady nějaký klíč. Oh, výborně. Co asi je? No. To se povedlo, jo, dobře, tam do kapsy. To nevím. Musíme pokračovat. Jo, musíme se dostat na nějakou chodbu, takže pokračujeme. Snad ten klíč bude od nějakých dveří. Třeba? Ale těch dveří je tu snad milion. To je a nejhorší je, že nejsou vůbec očíslovaný. No, to je úplně nejhorší. Dobrý, tak jdeme. Co? To piano? Jo, jste... ono hraje! Cože? Bože, já mám strach! Fuj! To je děsivý! To je fakt děsivý! Takže tady tak dlouhá chodba úplně bez ničeho, lidi, tohle to je fakt divný, ale zkusíme, je nějaký problém. A sledujte ty obrazy, ty jsou extrémně děsivý. Co? Tady tyhle, že jsou zamčený, co budeme dělat? Počkej, máme ten klíč? Jo, já ho musím, co tak já ho jdu zkusit. Wow, to jsou ty dveře. Oh, co? Tohle místo je fakt divná. Jo, koukněte na ten gauč. Oh, tohle je fakt děsivý. Cože? Utíkejte, zrejte. To si děláte legraci. Tady jsou celý rovn. Jo, rychle, zrejte. Lidi, tohle je fakt extrém. Hlavně nejhorší je, že tady všude je to takhle zamotaný, takže nevím, jestli vůbec běžím dobře. No. Jste tu všichni? Jo, ale kde máš Víťu? Co? Kde je? Já ne... Tamhle Víťa! Ne! Jak jste se tam dolů dostali? Já jsem asi někdy špatně odbočil, tohle to je úplný levý! Pojďme dolů! Ale nemám to! Ne! To si děláš srandu, Víťo! Víťo, to tady nemůžeš nechat! Když chcete vidět, jak tohle dopadlo, tak běžte dolů klidně tohle trošičko, odběru zvonečko! Ahoj! Scháníš ty nejstylovější věci? No tak to rozhodně koukni na fizyshop.cz a hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!